Kozár. Kozár dává před branku a nachází Zdráhala. Vnuko, taková je trefra pouze Bělka, nakonec se k míči dostává Kinstr. Krov dokázal zakročit prvé, ale míč se nakonec dostal. Hraje Tomáš Vnuk, hledá Seidlera, nachází ho a ten uklízí míč do prázdné branky. A Plzeň se dostává do vedení 3. Pet stří a nedokázal vše, co mu stalo cestě a postup České Lípy Bělek a dává snižující branku. Plzeň tak rozbíjí svůj další útok. Havel. Vnuk dokázal najít